přála byste si jít tančit. Jak dovedete být roztomilý? Pane, bojím se, že je to ode mě smělost. Netančil jsem od maturitního večírku. Jsem si zvykla na to, že jste šprýmař. Pojďme. Když pomyslím na ní, smrti smutno je mi, všude cítím vůni, bez který zvat. V noci ze tmy vidím tvář té druhé ženy, neumím už líbat, neumím se smát. Možná má perly naší, má úsměv, který zabíjí, smích, jaký šumí ve víně, má oči, které těsí mě, je krásná, nevím, možná snad, muž jejíž mám ráda, tvojí smích, jaký šumí ve víně, má oči, které těsí. Nikdy bych nevěřil, že někdo může tak krásně tančit. A se mnou. Bývala to kdysi moje povolání, to jste nevěděl? To je krásné. Ale proč jste toho nechala? Jste tak mladá a krásná. Člověk není pánem svého osudu. Neštěstí. Je mi vás tak líto. Jak jste? Jako máte krásnou ruku. Nestratila jste s náhodou rukavičku? Proč? Našel jste snad nějakou? Ne. Zase žartujete.